Tak jedem. Se nám to zase uložilo. Hudba nebo rádio? A kopec. Hudba. Jou, nemáme palivo! Máme palivo. Nice. Je to nějaký nový a větší. No je to nový rozhodně, páno. Rozhodně je to nový. Wow. To se teda rozjelo na plný obrátky. Dej to tam. Pozor, pozor. Nikam přijíždíme. Ukládáme. Vypadá nějaký ponton. Ne, zase je to nějaký ten. Brzdi! No to je stejně jak minule, ale je to rozbitý. Tady bylo to křečkovací kolo, ale je to rozbitý tady. OK. Tohle je taková nebezpečná záležitost, že to dáme k těm ostatním nebezpečným záležitostem. Co to je? Soudek. Aha, to je soudek. Super. Jsem chtěl říct, že roztáhní plachty, ale není vítr. No právě, to mě taky napadlo. Leda plachty, ale... není vítr. Mách, ale... zkusíme ještě jet dál. No, přidat. Ne. Plýtváme akorát palivem. Brzdi, vole. Plýtváme palivem. No. Tak zkusíme... zpátky. Tady nic není. Tady fakt nic není. Tam nic nebylo cestou vlastně, že jo? Zkusíme ty plachty jenom. Uvidíme, jestli se něco stane. Protože taková jako docela logická věc, že... aha. Ona ta hra vám neřekne, že fouká vítr. Vy to musíte zkusit. Jaj. Jaj. Na krása. No. On fouká vlastně vítr, dobrý. Vana, tak je hezký. Ne, roztáhni to, nech to roztažený. Tak. Jo, jak se tam zahákne ten řetěz, tak je to roztažený a my můžeme
přidat a pojedeme teda na plný koule. Maximální rychlost vpřed. Jedem. Přidejte palivo. Full throttle, plnou parou. Hehe, achievement. Nice. Jedem. Wow, co to je? To je ta velká loď. To je ona, ne? Ne, necháme to, necháme jenom plachty, ať jedou. Jo, to je ono. A to je stejný logo, jak tam bylo to Suns. Hele, předmět. A, vítr, už není. A, musíme stáhnout plachty, jinak pojedeme zpátky. Možná. Funguje to tak? Jo, funguje to tak. Okej. Okay. Tam je lodička. Předmět lodičky. Vezmeme jeden z těch hořlavých těch. Sem. A vezmeme si tam ještě jeden. Jednu normální jako bedničku asi. Takhle. Tak. Já vím, ta vlaječka ukazuje směr větru, to jo, to víme, ale jen mě zajímalo, jestli ta hra jakoby bude spolupracovat v tom smyslu, že když teda vítr fouká proti, že budeme couvat a ano, funguje to tak. OK, tak prejde. Prej nemůžeme skrz. Ach jo, tak to pobereme. Hele, lodička. To dáme k naší, do naší sbírky tamhle. Předmětů. Tak. Dobrá. Kolik máme hodin? Tu, vole, půl osmi, tři čtvrtě. 2 hodiny a 3 čtvrtě streamujeme. A myslím, že to asi brzy dneska zakončíme. Uvidíme ještě chvilku. Zaokrolíme to pravděpodobně nějaký 3 hoďky. To musí jít probourat tohle. To musíme probourat. Jedem zpět. Roztáhni plachty. To bude probourat. Počkej, říkám, roztáhni plachty. To nezamknul. Tak, hurá. Tam nic jiného. Tam není nic jiného. Velice, velice pomalu. Víte, co bych mohl se podívat, mimochodem, protože pokud jsme blízko u konce, tak by asi... nemělo smysl teďka končit. Jak se zkusím podívat, jak je to dlouhý. Experience. Protože si to má třeba jako 3 hodiny, tak už jsme skoro u konce, že? Jak bychom to dohráli.
já to s tím souhlasím, s tímhle výrokem, že Far Lone Sails je v podstatě báseň nebo poezie skrytá jako videohra, protože ta hra na nás útočí pouze audiovizuálně, to je všechno. Ty mechaniky tam nejsou nějaký extra herní. Respektive vy jako hráč toho úplně tolik dělat nemusíte. Beginning Edge. Nemůže teda být někde napsáno, jak je to dlouhý? Purchase ship functions. I think your sails move the propeller. Huh. Nikde nepíšu, jak je to dlouhý, no, tak uvidíme. To nechci teďka hrát. Nechci to hrát, nebo nechci teďka skončit stream a zjistit, že když zítra budeme pokračovat, že zbývalo 20 minut, jako to je takový lehce na prd. Uvidíme. Nejsem si teda úplně jistý tím probouráním, protože zatím v rámci téhle hry bylo tak jako 50% věcí se dalo probourat a 50% věcí muselo být nějakým způsobem odemknutý, otevřený, posunutý. Takže uvidíme. To je docela malej ještě. A tady už jedem do kopce, no, to je taky na prd. OK, vypneme to. Pojedeme se trvačností dolů, počkáme, až zastavíme, nahodíme motory, mezi tím můžeme popravit. Máme zase rozbitý lehce. Výtah máme rozbitej. Jo, skvělý, to jsem přesně nechtěl, vyplejtovat to. OK. Ne, tohle teda rozhodně ne. Tak. Dobrý. Jdem to nažavit a jedem. Jeď, brouku. Jeď. Jeď pořádně. Jedem. Jo, páro. OK. Hoří. Fuck. Dobrý, ale nějak se nám to nerozbilo úplně, takže můžeme jít dál. Můžeme jít v klidu dál. Ale zmizela nám ta bednička. Tam zhořela. Zhořelo nám palivo. Nepříjemné. Ukládáme. Bude bouřka, šajt. Ne, budou kroupy. To byl blbej nápad. Plachty hoří taky. Jsem měl... to hoří taky. To jsem měl... Ono to hoří furt? Já mám takový neblahý pocit, že my musíme zajet zpátky. A přečkat to. Tak.
Všechno je totálně rozflákaný. Wow. Jasný. Tyhle ty dvě věci jsou nejdůležitější. Možná to prostě musíme projet, ale. Možná to prostě musíme projet. Má cenu ale to opravovat. Plachty, asi úplně ne. Uvidíme. Barel vezmeme ručně. Protože na tom si nemůžeme spolehnout. Tady máme další barel. Tak. Teď začíná ta pravá sranda, kdy budeme muset lítat od stanoviště ke stanovišti a hasit. Opravovat a snažit se nevybuchnout. Já nevím, jestli tahle hra vás může jakoby nějakým způsobem zabít, nebo jakože game over, uvidíme. Uvidíme. Tohle asi jen tak nepřejde. Tak jo, jedeme. Vyrážíme. Já nevím, jestli když to je úplně rozbitý, jestli to začne znova hořet, protože ten plamen, ten požár, že mi to poškozuje. Jo, evidentně jo. Ale už se nemá co rozbít, jako. A nevím, zkusíme to. Jo, my máme takovýhle, aha. Je blbý, že ten výtah, jako, že musíme jít zase dolů pro to, aby jsme to... My máme v podstatě takový safe housey po té cestě. Akorát palivo. Asi si tam přidáme další, protože... ten sud. Abychom měli zásobu. A vyrazíme pomaličku před. Řekl jsem pomaličku. No tak dobře. Jedeme. To začne okamžitě, to začne hořet. No. To nemá cenu asi uhasit ani. Protože to uhasím a hnedka to... Zase hoří. OK, už jsme se skrz to dostali. Brzdíme nebo nebrzdíme? Měli jsme brzdit. Taková ráda. Ty bláho. Ne, sem, tohle. Nice. Plachtu taky opravíme. Tam na skalách jsou nějaký nádrže. Vypadá.
Na útesech, či co to je? OK, zapneme zase chytač vysavač. A my budeme muset jet pravděpodobně nahoru a přeskočit zase. Evidentně to tak vypadá. Juhu. Tak. Oh, what the hell? Ah, what? Oh la la. Pičky. Ne, moc. Tak, co je tohle? Nic. Teda zatím spíš nic. Co tamhle to? To mě nenechá to použít, OK. Co dál? Oh, hello. Co ti chybí? Ha. Huh. To asi nějak nic neudělalo. Až to nejde. Taky vyosený, nebo co to je? Rozbitý to kolo, jedno, zubatý. Ozubený. Ale je správný, jakože se to zrychluje, když to tlačíme. Deal. Teď jsme něco udělali. Dobře. Jak se to bude jmenovat? Stormbreaker. Nebo Mjolnir. Ups. Aby jsme vyrobili ozubený kolečko. Juhu. Super. Jak to nahradíme ale za tohle? Takhle. Takhle jednoduše. To bylo všechno. OK.
berem sebou. Jsme to asi otevřeli. Nebo ono se to asi otevřelo. Tak to jo. Tak to jo. Tak, jedem dál. Brzda. To bylo tak akorát. My jedeme nahoru. To je obří výtah. Nice. Jo, jsou to nějaký nádrže podél těch útesů. Dobrý, jdeme dolů. Jdeme dolů a zase to rozjedeme. Palivo přidáme. A ukládáme. Jo, dělej, naplno do kopce. Sakra, jsem vychytal teda blbě ten moment. A musíme vzít tady palivo odsaď. Tak. OK, to se mi nechce líbit, tady je něco. Jak velký most. Jo, když já upustím... to na to přišel brzo, co? Že když upustím tu páru, tak zrychlíme. Ale jenom v určitých asi momentech. Jenom když je to fakt jakoby natlakovaný. OK, třeba teď. Jo, my nemáme to palivo. A můžeme plachty roztáhnout. Roztáhněme plachty. Tak, výborně. Gejzíry. Solná pláň. Screenshot. Děkuji. A je super. A je bomba. Akorát musíme přidat zase. Hezká to cesta. Hej. Jedeme na plnou páru. O, je vánice. Jaké to palivo? A mě se vypl... What the hell?
jsme přišli o jedno palivo. Do kopce. Boost. Parní boost. Aha! Shit. Zase je to vypnutý. What the hell? Se to furt vypíná. Zapni to. Ono jak byle... Počkej, já se musím, my si musíme vrátit pro to. Minimálně pro tu bedničku. Ten cud vem čert, to je nedůležitý. Nebo nedůležitý, máme jich víc. Tady nic nemám, že jo. No. Jsme teda spotřebovali docela dost toho paliva, ale... Pojedeme jenom přes plachty. Nakonec zjistíme, že se tady nedá jet plachtama, protože tam bude zase nějaká zábrana. Oh boy. Ne, oddal tu kameru. Shit. To nevypadá dobře. Ne. What the hell? What the fuck? Shit, co se stalo? Schořilo nám palivo ještě ke všemu. Kde jsme?